Já jsem na tomhle místě byl před 8-9 lety. Došel jsem sem úplně samozřejmě. Teď jsme to hledali pomalu 2 hodiny a vidíme, že je to jediné místo od břehu Žlutické nádrže, kde je ten kostel vidět. Ale tehdy se tam tyčil na té stráně, vypínal se. Teď je vlastně za těch 8-9 let docela zarostlý. O kostele, který vidíme na druhé straně jezera, jsem nevěděl nejprve vůbec nic. Podívám se k němu, rozhodl jsem se tehdy. Jezero obejdu zleva a za chvíli jsem tam. Vykročil jsem docela svižně. Šel, bořil se do mokřin a znovu z nich vybředával, ztrácel se v lese a ve chvíli, kdy měl být kostel už na dohled, nebyl nikde, jako by zmizel. Bylo mi jasné, že na to musím jinak. Jediná schůdná a na mapách značená cesta z Karlovarské silnice odbočkou na Údrč. Místo se jmenuje Skoky a kostel je poutní. Zní to jako hádanka. Ta ves patří mezi ty, které původní obyvatelé museli po válce opustit. Přistěhovali se lidé noví, ale brzy se poměry změnily a co lidé získali, zase museli odevzdat. Nebyl to život, ale živoření a tak odcházeli. A kdo vydržel, toho pak vyhnala voda. Zdi domů se rozpadaly, zůstal jenom kostel, napůl v údolí a napůl na ostrohu, kam dříve chodívali na poutě tisíce lidí. Hádanka není těžká, takové místo je u nás jenom jedno. Znala je už kdysi paní Šlidlinová z Kunovic, když odtud jela domů na Moravu a koně se splašily. Kočí spadl z kozlíku a ona zůstala sama v řídícím se voze, hrůza. Tehdy 3krát hlasitě zvolala: Heilige Maria hilf zu Stock, steh mir bei. A splašení koně, jako když proutkem mávne, zastavili. Hledání původního pramene. Tady pod kostelem musela vyvírat voda a byla tady studánka. Voda, která uzdravila lidi a ta uzdravení jsou zaznamenána i v kronikách. Teď ovšem, jak se na to díváme, je tady spíše jakési bahniště, jak kdyby od dobytka a je otázka vůbec, kde je pramen. Je docela možné, že v její vodě se řezník Becker, luterán, který v roce 1709 přestoupil na katolickou víru, občerstvil, než se po těchto schodech dobelhal k milostnému obrazu Panny Marie Pomocné ve Skoku. Šel jsem o berlích 5 dnů a když se pomodlil, k překvapení svých 30 spolupoutníků z českého Wiesenthalu, nechal berle berlemi a domů se klidně vracel bez nich. Obec Skoky zaplavila v druhé polovině 60. let 20. století voda mnohem větší, ta z řeky Střely. Vznikla Žlutická nádrž. V roce 1945 měly Skoky 134 obyvatel a 28 domů. A byla tu fara, škola i obchod a dokonce 2 hostince. Místo původního vysídleného německého obyvatelstva sem přišli lidé převážně z východního Slovenska, kteří Skoky ale museli opustit také, protože v 50. letech odmítli vstoupit do JZD. V roce 1961 tu už žilo posledních 16 obyvatel. Kostel se zachoval v dobrém stavu až do našich svobodných, tak nadějných dnů,
kdy někteří našinci, hledající svou identitu v demokratické společnosti, začali kostel plundrovat neuvěřitelným způsobem. Tady ty barokně okované, jakoby opancéřované dveře zlotřilci vyrvali nikoli jezeďáckým, ale svým soukromopodnikatelským traktorem, aby kostel mohli vyloupit. Sem na tuto dlažbu také dopadly obě horní věže, zvané lucerny, které mladí muži motorovou pilou na báni uřezali, aby z nich mohli strhnout měděný plech. A ačkoliv jeden z mladíků přitom z věže spadl, přes toho ani tak riskantní skok nezabil. Panna Maria Pomocná ve skoku ho zachránila. A to byl tady zatím poslední zázrak, který v roce 2006 zaznamenaly všechny noviny, aniž by ale mluvili o zázraku. No, možná to nebyl zázrak poslední. Mnoho věcí tady ubylo, ale kupodivu přibyla tady takováhle bouda, jakási improvizovaná dřevěná kaplička, stlučená z původních věží, které tehdy ti zlotřilci podřezali, strhli a schodili dolů. Bývalý hostinec. V něm se mohli poutníci i ubytovat. Poutní místo vzniklo už v roce 1717, kdy 10 sedláků slíbilo svému faráři, že tu postaví kapli. K činu se měl pouze ten jediný, sedlák Línrt, a musel kvůli tomu prodat jednoho ze 4 svých koní. V té době se obec ještě nazývala Pivonika. Farář Jan Ryk ze Žlutic ho nabádal, aby dal ještě namalovat kopii zázračného obrazu Panny Marie Pomocné z Pasova. I to on udělal a zaplatil za něj toužimskému malíři Richtrovi 7 zlatých a 30 krejcarů. A tak vzniklo nové poutní místo. Chodila sem procesí z Plzeňska, Tepelska, Plasů, Rakovnicka, dokonce i z toho českého Wiesenthalu, odkud přišel s podágrou oberlích také ten řezník Becker. Panna Marie Skotská, lidově panenka Skákavá, proslula po celých Čechách, ba i na Moravě. Nádherný chrám třpitící se zlatem, dílo neznámých tuzemských demoličních mistrů z přelomu 20. a 21. století. Ale pan architekt Soukup není tvůrcem tohoto díla, on je tvůrcem díla úplně jiného. Tak snažíme se zachránit památky a tento kostel, velice krásný a významný, je jedním z nich. A já musím říct, že v této chvíli, tak těch 20 let, zhruba jenom zíráme na to, co se s kostelem děje. V roce 2001 jsem spočítal, že byl 24krát napaden zloději a byl vykraden. A to stále dál pokračovalo. Ty obnovovací práce trošku teda pokulhávají, jak je vidět, za činností těchto lidí. V čem on je tak významný z hlediska třeba architektonického? Tak jeho největší význam asi architektonicky spočívá v tom, že má neuvěřitelnou polohu. Já když jsem tu byl poprvé a sjížděl jsem dolů ke kostelu, tak jsem si říkal, budu někde pod kostelem, a já jsem vyjel a byl jsem nad kostelem ještě. A přitom on sám stojí vlastně na ostrožně a ovládá tady to malinké údolí. Takže to jeho poloha, to jeho přírodní zasazení je neobyčejně krásné. A toho se dopustil stavitel z Útviny, jmenoval se Schmidt,
který kromě toho teda postavil i jiné kostely, ale tento určitě patří k těm nejzdařilejším a nejkrásnějším. Postavil se v letech 1736 až 1738, kdy byl vysvěcen. Zachovalo se vůbec ještě něco, než můžeme tady přímo vidět? Tak z toho vnitřního vybavení se zachovalo tak zhruba kolem 20%. Co se tady bude dít dál? Vidíme, že se opravují věže. Budou mít i ty lucerny ještě? No určitě ty lucerny, tam musí být, to je koruna každé stavby a potom se bude pokračovat dál. Naštěstí není nějak staticky narušen kostel, takže tomu se můžeme vyhnout, ale musíme opravit ten vnější plášť celý. Ještě se musí vstoupit znovu do krovů a potom i v okna a fasády. No a asi až další generace potom vstoupí do toho interiéru a musí ho celý zrestaurovat. A pak je tam ta otázka, co do jaké míry se nahradí nebo udělá znova a v jaké míře se to ponechá v tom stavu, jakým to je dneska. S tím by mohla souviset taky obnova poutní cesty. Poutní cesta byla obnovena, ta vlastně byla v loňském roce slavnostně otevřena. Mám pocit, že měří asi 40 kilometrů a prochází tady celým krajem a tady za kostelem ústí. Téměř každé poutní místo má svůj zázračný pramen. Voda je symbolem očisty, víry, života, uzdravení. Tady vyvěrával ve studánce pod kostelem. To trochu zaniklo a my náhle s překvapením ho zřetelně vidíme tady. Pane architekte, to už tak bylo, nebo jak to je? No, upřímně řečeno, ho vidím prvně. Ještě jsem ho tady nikdy neviděl, tento silný vývěr. A je zajímavý, že to tady je nad kostelem, ještě před těma opěrnýma zdma, takže je vidět, že je velice silný, že si to svoje místo našel. A nemůže to nějak ohrozit stavbu podle vašeho? No tak voda je vždycky nepřítelem každé stavby a já doufám, že je dostatečně dobře založená. Zatím trhliny, vidíte nějakou, já ne. No měla by to být ta voda zázračná, tak ta by tomu neměla ublížit. No. Co si tady vyfotit? Pro mě nejzajímavější jsou teda tahle ta vrata, barokní opancéřovaná. Tohle je taky velice zajímavý objekt na fotografování. To je bývalý hostinec a od pana architekta Soukupa jsme se dozvěděli, že v něm ještě v 60. letech bydlela nějaká paní, která se odmítla odstěhovat. Toho, co mě nakonec při fotografování nejvíc zaujalo, je tenhle ten pramen. Objevil se tady úplně sám, bez lidského přičinění. Je to voda čistá, čirá, jako na samém začátku, kdy tady nebylo ještě vůbec nic. Tady klidně dlí, totiž dlí, vlastně tlejí ti, kteří měli to štěstí, že mohli zůstat doma, protože se poválečného odsunu nedožili. Ale ani oni by nám neřekli, proč pana Maria na tolik uctívaném obrazu je ve skoku, ačkoliv předlohou byl obraz Panny Marie Pomocné z Pasova. Na to zapomněli už i oni a my se to nikdy nedozvíme.
a možná ani nevěříme, že na takovémhle místě se mohly dít zázraky. Ten řezník Becker, no ten brle odhodil, protože jak jsem 5 dnů šel, to rozchodil, řekl by našinec. A nebo mu je tady, kde dnes svatého, jako by ani nebylo nic, ukradli, tak chudák musel bez nich. Copak lze na místě tak posedlé ničivostí věřit na zázrak, očekávat něco dobrého? Co lidé teď tady zvelebili, čert v zápětí bral. Ale to se na posvátných místech, kde se lidé modlili a doufali v dobré a zázračné síly, právě dělo. Tam ten čert zlobil a lomcoval nejvíce. Proto už sama ta mnohokrát zdánlivě marná a přesto neumdlévající snaha o záchranu tohoto poutního místa je vlastně zázračná, musí být. Protože bez pomoci Panny Marie pomocné ze skoku by to člověk asi dávno vzdal.